Zdarec můj koberec, pojďme si představit bytový koberec Ambassador, který je z polypropylenu a dělá se v těchto 3 odstínech béžové barvy. A když se na to podíváme, máme tady 941-2 barvu, to je taková nejvíce krémová a všechny ty barvy jsou melírované, což je praktické, když vám tam spadne nějaké to smítko, tak se to tam má tendenci trošku ztratit. Pak tady máme 9442, která je trošku tmavší odstín, a pak tady máme poslední 9452, tam už máme takovou hrstku hnědé barvy a také je to melír. Ten koberec má z rubové strany takovouto AB mřížku, která vám vlastně způsobí to, že když ten koberec budete pokládat, tak se vám krásně rozprostře a nebude se vám krabatit. Na druhou stranu tím, že tady není filc z té spodní strany, tak tady ubírá trošku na tom tlumení kročového hluku, ale nemusíte se bát, je to vykompenzované tím, jak ten koberec je velice vysoký a je to opravdu příjemný koberec. Ten vlas, jak už jsme říkali, je relativně hustý a tenhle koberec právě kombinuje ekonomičnost vlastně do bytových prostor. Doporučili bychom to dát někam, kde není tak vysoká zátěž, ale chcete si naopak užít komfort za rozumnou cenu.